Tohleto jsou všechno bažiny. Existuje skrz ně cesta, obvykle jedna. Ta hádanka je, kudy vede cesta. Cesta by byla krásná, kdyby co krok nehrozilo zahučení do bahna až po uši. Cesta je velmi dobře značená červenými kříži na tyčích. Doufám, že ji každý vidí. A takhle jdete třeba 10 kilometrů.